Britskému trhu s kuchyňskými spotřebiči vládne česká remoska. Určitě ji všichni znáte. Má své místo tam, kde domácnosti buď mají malé kuchyně, nebo nemají na velkou troubu. A já ji teď dám do souvislosti se sirem Nikolasem Vintnem, který zachránil v roce 1939 mnoho českých dětí před nacistickou genocidou. Že se rouhám? Hned to vysvětlím. Mým hostem je právě jedno z dětí, které sir Nikolas Vintn zachránil. Paní Milena Baines. Dobrý den. Dobrý den. My spolu mluvíme v den, kdy do konce světa zbývá 240 dní, což je naše takové téma. Ale já bych přesto začal tou českou remoskou. Prosím vás, jak se to stalo, že si Britové oblíbili tady tu vlastně pánvičku, která hřeje zhora? Byla to krásná legrace. Já jsem byla v Praze, to už tomu je 10 let. Šla jsem se sestřenicí takhle po ulici, říkám, Hrenko, co chceš k Vánocům? O remosce jsem věděla, ona mi řekla, že já už potřebuju novou, vařila jsem maminčiny remosce. Tak jsme šli koupit remosku. Já jsem si odvezla ty dokumenty domů do Anglie, koukám na to, říkám si, proč se ta remoska neprodává někde jinde? No a zavolala jsem do Frenštátu. Nějaký pán řekl, Svoboda. Já jsem říkala, pane Svobode, vy mě neznáte, ale proč se neprodává remoska v Anglii? No my tam nikoho neznáme. Tak já jsem měla kamarádku, která náhodou pracovala pro firmu, která prodávala všechny kuchyňské nádoby přes katalog. Kamarádce to řekla a já jsem mu řekla, no možná, že já někoho budu znát. A on říkal, ale paní, vy jste nějaký anděl z nebe? A takhle mě odpověděl Ivo Svoboda, který předevčírem odjel z Anglie, byl za náma. A od té doby se prodal v Anglii přes 200 000 remusek. To je takový paradox s tím vaším vlastně příběhem, který se začal v roce 1939 a který má strašně mnoho dobrých konců, protože vy máte mnoho aktivit. Ale vraťme se na začátek. Vy jste odjela jako jedna z posledních, ale máte to štěstí, že za vámi přijeli rodiče hned ropot. No, otec už tady byl v Anglii, protože ten byl varovaný, aby odjel den, než přišli nacisté. To byla historie Thomase Manna, který mu pomohl dostat český pas a dostat do Ameriky. A hned byl varovaný, že ho hledá gestapo. Tak prosím vás, to mi teda řekněte tu historku s Thomasem Mannem. Ta historka je tak, že my jsme bydleli v Proseči u Skurče, což je Českomoravská Vysočina. Otec si vzal maminku, můj dědeček tam měl ruční vyšívání, otec tam byl jako accountant, teďka mě padla angličtina, a vzal si maminku. A tam taky byl on obdivoval Thomase Manna. Takže to byla nějaká skupina lidí, kteří obdivovali Thomase Manna. A dozvěděl se, že Mann byl vyhozen z Německa, byl bezestátní. A napadlo ho, že by se mu mohl nabídnout domysl, se říká, nevím. Což ta prosba šla k panu prezidentu Benešovi. Pan prezident Beneš s tím souhlasil, poslal otce do Švýcar, aby nabídl Mannovi český pas. Thomas Mann s manželkou se s ním přijeli do Proseče roku 36, máme fotografie, a tím pasem potom odjel do Ameriky. Načež přišel rok 39 a otec byl varovaný, že ho bude hledat gestapo. A 14. března, den předtím, odjel přes Berlín, kde byl s někým schovaný, do Bruselu. Přijel do Bruselu, tam už mi neplatili peníze, nechtěli ho pustit dál. Vedle něho stál nějaký pán, který říkal, co se děje. Vysvětlil se mu, že tenhle ten Čech nemá peníze, že ho chtějí poslat. On říkal, dneska se mi narodil syn, tady máte 500 nebo několik belgických dolarů, jeďte do Anglie. A první věc po válce ho našel. Tak to je jedna historka. A řekněte mi, vy jste vám dal dědeček památník den před večer vašeho odjezdu? Než jsem odjížděla, mi dal dědeček památník. V památníku byl první, který mi tam napsal, a já si to pamatuju dodnes. Milenko, buď věrná národu, z kterého odcházíš, buď věrná rodičům a buď věrná dědečkovi, který tě má tak rád. Psáno večer v 9.30, 31. července. Vy tam máte napsáno, nebo jste si to nazvala lidé, na které nelze zapomenout? Já budu mít, za 14 dní budu rozdávat ceny v anglickém gymnáziu. A myslela jsem si na téma, kterým budu na 10 minut jim něco říkat. A
tak mě, a doma jsem se koukala na můj památník a řekla jsem si, já tam mám tolik zajímavých lidí, na který se nesmí zapomenout. Ne na který se má pamatovat, ale nesmí zapomenout, což je dost takový rozdíl. Mám tam například pana Beneše, Jana Masaryka, tři letce, kteří za války přišli do naší české školy si udělat maturitu. Možná, že je taky zavřeli, až se vrátili. Mám tam spolužáky z roku 42, 43, 44, s kterými, kteří jsou ještě naživu, jsme stále ve styku. Jsou to lidi, kteří, když se vrátili po válce sem, já jsem měla to štěstí, že já jsem dokonce měla rodiče v Anglii. Mě zahynula celá ostatní, jako rodina, dědeček, babička, sestřenice, bratranci. Ty děti, co se vrátili, neměli nikoho, rozjeli se do světa. Jsme v 11 různých zemích například. V Kanadě nejslavnější war reporter Joe Schlesinger, který tam odjel, musel tam mít nádobí. Ve Washingtonu máme soudce v Izraelu Joe Alon, kdysi Josef Plaček, odjel do Izraelu, stal se slavným letcem, po něm je dokonce pojmenovaná silnice, ne ulice, Joe Alon. Takže všichni ty, co vážně nic neměli, začali a vybudovali si další život. Já jsem měla to štěstí, že já jsem zůstala v Anglii, rodiče se rozhodli, že zůstaneme, protože nějak cítili, že vrátit se by nebylo dobré. Stala jsem se dětskou ošetřovatelkou, pak mě náš táta říká, prosím tě, dělej něco zajímavého, tak jsem si dala inzerát do Figaro, neuměla jsem francouzsky, jela jsem do Francie na dva roky a teď už stále v Masse, ano, ano. Vzala jsem si manžela, vzala jsem si dvě dcery k tomu. Jedna dneska žije ve Francii, jedna v Kanadě. Mám další dceru, mám syna, který dneska, jak se bavíme, je v Praze a kouká na fotbal, ale se mnou nechce nic mít co dělat, protože mu všichni říkají, že s maminkou jezdí na víkendy, což není pravda. Dnes tady mám 17 dalších fanoušků z Liverpoolské filharmonie, která sem jezdí pravidelně, protože před mnoha lety. Já bych se k tomu, paní Binz, dostal. Já se ještě chci zeptat na ty lidi, na které by se nemělo zapomenout nebo nesmí zapomenout, protože vy máte zítra ještě jedno krásné setkání. Ano. Řekněte mi o tom něco. Zítra potkávám paní Danu Zátopkovou, což je zase další takový zajímavá věc se stala. V Anglii poprosili 20 skladatelů, aby složili 12-minutové skladby a každý z nich dostal za úkol jméno někoho z olympiády. Načež mladá Angličanka Emily Howard dostala jméno Zátopek. O Zátopkovi píše 12-minutovou operu a já se zítra setkávám s paní Danou Zátopkovou. Přivezla jsem jí z Anglie takovou olympijsky namalovanou krabičku, abych jí vzkázala pozdravy. Ona tu skladatelku už potkala, ale bohužel nechce jít do Anglie na premiéru. Říká, že jako je to trochu daleko, tak sem přijde a uvidíme se a já jí teda předám pozdravy z Anglie. Myslíte si, že Zátopek byl jedním z Čechů, který vlastně nejvíc šířil věhlas České republiky, nebo Československa? Co je zajímavé, já jsem teďka jela autobusem, mám tam 17 lidí, a říkám jim úplně náhodou, does anybody know who Zátopek was? A celý autobus řekl, of course we do, jo? To je samozřejmě, že to víme. Jo? Tak jsem jim tohle historiku říkala, tak zítra přijde do hotelu paní Zátopková. Vraťme se teď k oné Liverpoolské filharmonii, protože vy vlastně jste založila i spolek přátel Liverpoolské filharmonie. Jak to vzniklo? Jak to vzniklo tak, že protože já žiju v Prestonu, já nežiju v Liverpoolu, v Liverpoolu tam měli nějaký přátelé. A mě poprosili, jestli bych mohla v Prestonu, oni tam jezdí každý měsíc, založit. Tak jsme v tom divadle udělali napsali na lístky, kdo se chce stát. Přáteli, no, musíme říct, že vy jste samozřejmě pravidelně navštěvovala koncerty. No, no, a vždycky faninka. Jsme se zvali solisty jako na večeři. A tak jsme to rozdali každému a i hned 500 lidí se nám podepsalo, že budou přátelé. Ale to je už asi před 20 lety, protože a to než přijel Libor. No a najednou to musíte ale říct, kdo to je Libor a vysvětlit to. Libor Pešek, váš slavný dirigent samozřejmě. Roku 87 zvolili Libora jako dalšího dirigenta Liverpoolské filharmonie a já jsem právě tenkrát byla členka výboru. To vždycky trvalo 6 let, pak jak to se odešlo.
A Libor přišel a byla schůze, já jsem seděla vedle něho a řekla jsem, dobrý den. A on teda koukal, že tam je nějaký Čech. A tam zůstal 10 let. Liverpool si ho ohromně oblíbil a Libor si oblíbil Liverpool. A Libor přivezl Liverpoolskou filharmonii do Prahy zahajovat Pražské jaro. A to právě pan prezident Havel byl prezidentem, tak to muselo být roku 90, protože přišel na koncert. 89, konec 89. Ano, takže to byl květen asi 90. A přišel na koncert a potom s celou filharmonií s náma jsme šli na Vltavu, tam byl taková kavárna na Vltavě. Tam to plavalo. Ponton nějaký, to, ano. Na pontonu. Takže všichni jsme tam byli s panem prezidentem a na to ještě nikdo nezapomněl. A od té doby samozřejmě Liverpoolská filharmonie jezdí do Prahy, tak každý 3 roky. My jsme tady minulý rok náhodou. Přijeli jsme z Bulharska se stejným dirigentem, který zítra večer zahajuje Pražské jaro, Vasily Petrenko. A já tady mám 17 fanoušků, oni jezdí za filharmonii i do Číny. V Číně jsme byli. Vrátíme se ještě k podstatě vašeho příběhu. Pro vás málem jeden svět skončil, ale tím, že skončil, tak začal neuvěřitelný nový svět a neustále se jaksi obnovoval. Narážím třeba na to, že vy jste vlastně ztratila sestřenici, pak jste ji našla v Argentině. Povězte její příběh. Tohle je rodina ze strany mýho mateřského, jako dědečka, babičky z mateřské strany, protože moje maminka, kterou si otec dělal, zemřela, když jí byly 3 roky. To byla rodina Kosinerová z Prosrče u Skuče. A jeden bratr, než já se odjel do Argentiny, to ještě než já jsem se narodila, bratr mojí matky, roku, myslím, 28, odjel do Argentiny. Já jsem o té rodině tak trochu věděla, ale potom přišla válka samozřejmě. My jsme věděli, že dědeček, babička, ostatní zahynuli. A najednou otec zemřel v 60. letech a já jsem jednou koukala do starých jako dopisů a našla jsem tam dopis psaný roku 53 od bratra mý mámy z Argentiny, který mu psal a psal mu o své rodině, že se oženil, že má 3 děti, jeden studuje architekturu a já mluvím, tohle to je před 7 lety, jsem tenhle dopis našla. Já jsem říkala, já mám teda rodinu z Kosinorové strany. Zavolala jsem na argentinskou ambasádu a nějaká moc hodná paní řekla, tak mi dejte adresu, aspoň je to Salta. Za 24 hodin mě volala, říkala, já jsem vám našla vaši rodinu. Našla další Milenu, která byla narozená roku 36, tak hned jsme ji přivezli do Anglie. Ona mluvila španělsky, já teda mluvím francouzsky. Zkrátka jsme se domluvili, ona se učí francouzsky. No a teďka přijede příští pozdím znovu, aby s náma jela do Proseče, kde nám budou dávat čestné občanství. Řekněte mi, kdy jste se poprvé dozvěděla, že vás zachránil pan Vinten? Jo. 40 let po válce si celá Anglie dělala takový party. A my jako staří školáci jsme z celého světa se sjeli do bývalé školy ve Walesu. Pro nás tam asi 90, ale tenkrát jsme stále nevěděli, jak jsme se do té Anglie dostali. Ale jedna naše spolužačka, Věra Gissingová, začala psát knihu, která se jmenuje Perličky dětství. A to bylo z deníku, který ona měla ve škole, my jsme všichni byli spolu ve škole, a psala právě o tom, jak ona se dostala do Anglie, jak jsme jeli tím vlakem. A už ta kniha už byla jako připravená, aby se dala vytisknout. 2 roky na to, jeden z našich už dneska velkých pánů, který pracoval dobrovolně v domě pro staré lidi, v Sheffieldu, jel do Londýna, kde byla schůze Annual General Meeting. Já teďka nevím, jak se to přesně řekne česky. On si to divák přebere. Buď. Ano. A seděl vedle staršího pána. A protože ten náš Walter mluvil ještě anglicky tak s přízvukem, ten starší pán se ho ptal, odkud je. A on říkal, no já jsem kdysi přijel vlakem a ten pán říkal, no já jsem pan Nicholas Vinton, já jsem ten vlak organizoval. A on říkal, tak byste mě zachránil život. A skoro v stejnou dobu jeho manželka Nicholase, Dánka, kterou si vzal po válce a nic jí o tom neřekl, našla v starém kufru všechny dopisy, dokumenty, fotografie, všechno to, co on tady tenkrát v hotelu Šroubek
začal. A říkala, co to je? On říkal, to nic není, to je něco před válkou, můžeš klidně vyhodit. A on říkal, to se nedá vyhodit. A od té doby, víte, co se stalo? Se našel výkonný studentem. Dostalo se to do ruky jedné anglické, v televizi jedné anglické paní, která se jmenuje Esther Hansen, která mu řekla, tak pane Wintone, já bych o vás chtěla udělat program, ale neřekla mu, že pozve několik z nás. A já jsem dostala, já bydlím v Prestonu, což je 3 hodiny vlakem od Londýna, volním telefon a najednou ta paní řekla, this is Esther Hansen. A já jsem říkala, no jo, ale já jsem anglická královna, já jsem myslela, že někdo si ze mě dělá legraci. A ona říká, no, I'm Esther Hansen, jak jste se jmenovala? Já jsem říkala Fleischmannová, dobře, přijďte do Londýna, máme tady pana Wintona. Seděli jsme ve studiu, on tam přišel a posadili ho a kolem něho jsme seděli. Ona otevřela tu jeho knihu a říkala, pane Wintone, tady o vás chci povídat jako publiku, co jste udělal. A vedle vás sedí Věra Diamantová z jedné strany, z druhé strany Milena Fleischmannová, tak samozřejmě to byl pro něho ohromný šok tenkrát. Všichni se rozplakali a ona potom řekla jako do té televize, jestli někdo kouká na naší televizi dneska, je jeden z dětí, ohlašte se. Příští týden si ho pozvala znovu a řekla, tak máme tady další děti a celý studio se postavilo. A najednou se našlo dalších 200 dětí v Anglii. Ty ostatní jsou samozřejmě roztroušený po celém světě. No ale od té doby za 14 dní jdeme na jeho 103. narozeniny. Řekněte mi jednu věc, zdá se až neuvěřitelné, že on nechtěl, aby se o tom vědělo. Je opravdu tak skromný? Úplně vážně opravdu. On nakonec se s tím jako smířil. Říká, že s tím musel smířit, protože říká dneska, že má rodinu přes 5 000 dalších dětí. My víme, že to nebyl on sám. My víme, že před válkou tady byla skupina lidí, kteří to organizovali, ale oni věděli, že ten je velmi dobrý organizátor. Pozvali si ho do Prahy, on měl jet někam na nějakou dovolenou. Ale až on se vrátil do Londýna, to byl on, který našel rodiny, který našel ty peníze, protože každá rodina musela garantovat 50 liber. A to byly šílené peníze. My například jsme byli adoptovaní do rodiny, která byla v malém domečku, měli 2 ložnice a poslali jejich dceru k babičce, aby si mohli vzít moji sestru a mě k ním. A u nich jsme bydleli rok. Takže dneska by se to asi nestalo. No možná, kdyby byla válka a byla taková situace, no. Tak samozřejmě člověk je pořád stejný v podstatě z masa a kostí, tak určitě ta solidarita tady na světě je. No, dneska ještě stále jsou je hodně hodných lidí samozřejmě. A vy samozřejmě vlastně se odvděčujete tím, že jste takovou spojkou, tak když to řeknu, u nás přežilo mnoho českých studentů samozřejmě. A vy organizujete taky nějaké výměny nebo společný život mezi Velkou Británií a Českem, teďka už třeba výměny studentů kuchařů, hotelových škol. Ano, hotelových školy, kuchařů. Jak jste k tomu dospěla tady k tomu? No to už je taky asi před, já nevím, 20 lety skoro. To byla škola v Hronově. Měli zájem nějak spojit s Anglií a já jsem znala náhodou profesora hotelové školy v Anglii. Nějak jsme to dali dohromady a pak máme další školy, kteří už jezdí taky z Prahy a vždycky před Vánoci přijedou na 6 týdnů, jdou do hotelu, kde jako pracují, nakonec uvařejí v hotelové škole v Anglii českou večeři, kam se pozvou různí hosté a vždycky z české ambasády, musím říct, z Londýna, vždycky přijede pan velvyslanec a potom posílá další, kteří jim rozdávají diplomy, že pracovali v Anglii. A na to česká ambasáda jsou ohromně hodný, že jako tohle dělají. No, mě napadá, že když jste teda tu Velkou Británii obrátila na českou remosku, že byste také mohla tam vnést trošku stravovací kultury v uvozovkách a naučit je jíst bramborový salát a českého smaženého kapra. No prosím, kapra nevím. Myslíte, že by nesmědli Angličané? Já jsem nejdřív přeložila totiž jedinou knížku, která byla o remosce. Dneska jsme si napsali vlastní recepty.
A nejkrásnější bylo, že před několika lety britská ambasáda v Praze byla pozvaná do Znojma, protože tam každý rok mají takový slavnost a zvou tam různé jako státy, aby tam... Tak velvyslankyně řekla, jestli bychom jim nějak, my jsme se znali, pomoc. Přivezli jsme českou remosku do Znojma a učili jsme je dělat anglické kejky v české remosce. My musíme ale říct, že vy nejste jen tak obyčejná Angličanka, vy jste lady, protože váš muž byl povýšen anglickou královnou Alžbětou II. Do šlechtického stavu, je to tak? Tak já jsem lady jenom proto, že on byl povýšen. A to za, on byl architekt, za to, co, ne jako to, co on projektoval, ale za to, co, jak pracuje jako jeho firma. Protože on jako mladý kluk musel ve 14 letech pracovat, chodil do večerní školy, založil firmu, která se jmenuje Building Design Partnership. Dneska už to je třetí generace a dneska to je skoro největší firma teda v Anglii, ale on vždycky, on velmi obdivoval Bauhaus totiž. A říkal, že až, protože když byl na univerzitě, kam se dostal, až si na to nastřídal, když dělal svoji disertační práci, tak to byla soutěž pro Houses of Parliament, no, parlament v Rodezii. A on jako student vyhrál třetí cenu. Ta třetí cena byla 250 liber. A to je rok 1936. Což mu stačilo na celý rok, aby si ve svém, jako v domě svých rodičů, začal vlastní firmu, ale on vždycky sněl o tom, že ve firmě architektů nemají být jenom architekti. Zkrátka, jak to dělal Gropius, jenže on tam má nejenom architekty, town planning, ekonomy, takže všechno, co patří do výstavby, pracuje pod jednou střechou. A jeho firma byla první v Anglii, která vážně tohle to založila. Dneska už to dělá každý. A tak asi za to tenkrát, on to sice nechtěl, musím říct, že chtěl to odmítnout, ale ostatní říkali, že to je za firmu, tak nakonec to přijal. Teď si neodpustím banální otázku, jak jste se seznámili? S mým otcem. Představte si, můj otec nás seznámil. Protože já jsem se právě vracela z Francie, tam jsem potkala mladého luxemburského inženýra, a mysleli jsme jako na to... Takže byste si mohla vybrat. Já jsem si mohla vybrat, jo. Já jsem se vrátila, a protože můj otec právě měl zájem dovážet cihly z Holandska do Anglie, pak se to nepovedlo, a poprosil nějakého architekta, aby mu s tím poradil. Tak znal George, a pak mě říkal, že potkal velmi zajímavého pána, který byl rozvedený. On byl sice o 20 let starší než já, ale byli jsme spolu skoro 50 let. Tak jsem ho přemluvila. Takže vy jste vlastně konvertovala z Lucemburčana na... No, bohužel ten z Lucemburku... Měl smůlu. Řekněte mi, jaké to je být anglická lady? Znamená to něco ve společnosti? Jenom když chci nějaký lístky do divadla a nemají místo. Jinak ne? Jinak s tím jako moc nepracuji. Žádná privilegia? Ne, jediná věc, protože když hledáme sponzory například, takže nejkrásnější je, že zavolat do nějaké úplně cizí firmy, zkamarádit se sekretářkou majitele, ne s majitelem, zkamarádit se s ní, vysvětlit jí, o co jde, ona mě buď přepojí nebo ne, i když mě přepojí na něho, on řekne buď jo nebo ne, já řeknu Lady Grenfell Baines, někdy to stojí za to, někdy ne. Vy jste samozřejmě začala v raném dětství s tím špatným starým světem, ale máme dneska důvod, abychom toužili po novém světě, protože ten starý, stávající je špatný? Víte, já vám něco říkám. Já, když mluvím v Anglii o české hymně například, když přeložíte českou hymnu, česká hymna mám přesně vyjadřuje nebo vysvětlí, co ta naše zem znamená. A má se být na to, člověk na to by měl být pyšný. Odpovídá to? Odpovídá, což znamená, že tento starý svět vůbec není tak špatný, aby měl zaniknout a vzniknout nějaký nový. Paní Milena Grenfell Baines, v době, kdy do konce světa zbývá 240 dní, já vám mnohokrát děkuji za rozhovor. Děkuji.